Víte, že Andrej Babiš je zrůdná hvězda politického nebe, která nás stáhne do pekla? Víte, že Fialova vláda se chová normálně a dobře? A víte, že hnutí ANO volí jen nevzdělaná lůza? To neříkáme my. To je slovník stránek a akcí deníku úzce propojeného s Občanskou demokratickou stranou. Pojďme na to. Teď vám ukážeme, jak vypadá propojení Občanské demokratické strany s novinami, které o sobě tvrdí, že brání liberální demokracii. Jde o Fórum 24. U jeho zrodu stál spolek Fríček Media. Ten založili novinář a mediální manažer Pavel Šafr, bývalý mluvčí Václava Klauze Tomáš Klvaňa, redaktorka veřejnoprávního Českého rozhlasu Barbora Tachecí, publicista Jefim Fištejn a sociolog Jan Jandourek. Spolek vznikl jako reakce na převzetí médií oligarchy, zejména na koupy vydavatelství Mafra Andrejem Babišem. Co nám ale zakladatelé svobodných českých médií nezdělili, je to, že se stanou smluvní hlásnou troubou Fialovy Občanské demokratické strany. Tak nevíme, co je lepší. Jestli dostávat informace z média jasného oligarchy, anebo od média, které o sobě tvrdí, že je nezávislé. A přitom má v podstatě jen dvojí agendu. Zatracovat oligarchu Babiše a velebit koalici Spolu, zejména ODS. Začalo to nenápadně. V roce 2017 začalo Šafrovo Fórum 24, deník pro šíření svobodných informací a kritickou diskusi, spolupracovat s Institutem Pravý břeh. Ten založili přátelé a podporovatelé šéfa ODS Petra Fialy a nazývají ho Institutem Petra Fialy. Nad spoluprací tehdy jásala například Miroslava Němcová. Proti Babišovské Fórum 24 začalo přejímat články z Fialova institutu. V témže roce založila ODS spolu s Institutem Petra Fialy stranický politický think tank s názvem Institut pro pravicovou politiku. A pozor, ten platíme my všichni z peněz daňových poplatníků. Od roku 2017 poslalo Ministerstvo financí Institutu ODS 28 milionů korun. A Institut pro pravicovou politiku už několik let s Fórem 24 čile spolupracuje a hrdě se k tomu hlásí. ODS na Fóru 24 komentuje pravicovou politiku. A Fórum 24 propaguje pro Fialův think tank placený námi knihy. ODS ve Fóru 24 také inzeruje. Kdyby vám připadalo spojení deníku s politickou stranou podivné, pak si připomeňte, že u nás vládne přece dvojí metr. Fialova ODS je strana demokratická a Fórum 24 je svobodné médium. Zatímco Babišovo ANO je populistické a Mladá fronta je zamořená toxickou propagandou. Zakladatelé Fóra 24 také vydávají knihy, které silně konvedují Občanské demokratické straně a pětikoalici. Například V zemi babišismu a buranokracie, Obrana před Babišem, anebo Miroslava Němcová, první dáma české politiky. Angažovanost nezávislého deníku propojeného s Občanskou demokratickou stranou šla tak daleko, že loni před volbami vydal 2 miliony výtisků speciálních protibabišovských novin. Prý, aby vyvážili Babišovu propagandistickou mašinérii. Na jaře uspořádali výstavu s názvem Noviny podle Babiše za přítomnosti pravicových přeběhlíků Kalouska a Pospíšila, dnes oba TOP 09. A to, jak sofistikovanou propagandu dělají Babišova média, vysvětloval odborník na boj s dezinformacemi Marek Wollner z České televize. Ty toxické věci, které tam jsou a které jsou jednoznačně propagandistické a jistou ideologii, a tu ideologii vám dávají prostě po dávkách. Teď je před námi volba prezidenta a Fórum 24 opět zatroubilo do akce. Tunelář na Hradě sedět nesmí. Zastavme ho. Nezávislí novináři propojení s demokratickou pětikoalicí Babiše nazývají zrůdnou hvězdou politického nebe, která nás může stáhnout do pekla. Babiše musíme zastavit, protože jinak bude z Hradu řídit polovinu českých médií. Je schopen spojit se s ďáblem. Babišovi se prý líbí styl Vladimíra Putina a byl by v roli prezidenta fatálně nebezpečný. Vytvořil by na Pražském hradě druhé mocenské centrum a spolu s klubem ANO by obklíčil současnou vládu. A víte, co by vypuklo? Válka ústavních institucí. A s ODS spojené Fórum 24 nešetří ani ostatní média.
Tak například. Týdeník Echo, jehož zakladatelé odešli na protest proti Babišovi z Lidových novin, je vůči Babišovi servilní a nevadí mu, že je estébák a tunelář. A Forum 24 navíc u Echa vidí proruskou klausovskou linku. Prostě Forum 24, jak píše jeho šéfredaktor, musí lidem ukázat všechny lumpárny a barbarství Andreje Babiše a musí zastavit autoritáře. A proto spustilo web Babišovi zločiny. Tak například, víte, co vyčítá novinář Šafr Babišovým médiím? Že publikovala nelegální úniky ze živých policejních spisů, nejčastěji dozorovaných státními zástupci Bradáčovou a Ištvánem. A víte, proč Andreji Babišovi všechny zločiny procházely? Prý, že se vždy dokázal spřátelit s ministrem vnitra, ať už byl z ČSSD nebo z ODS. Dbal na to, aby platil politické strany a shromažďoval kontakty na elitní policejní složky a investigativní novináře. Jaká je realita ODS oblíbený server? Vůbec netrápí. Web píše, že shromážděním Babišových hříchů na jedno místo slouží české veřejnosti a její demokratické budoucnosti. Je otázka, zda to lze věřit médiu, které je spřátelené s Občanskou demokratickou stranou. Upozorňujeme, že na Fóru 24 inzerují například podniky hlavního města Prahy, ovládané některými stranami Fialovy vládní pětikoalice, nebo že tiskové oddělení TOP 09 nabízí produkty vydavatelství se stranickou slevou. Redaktoři Fóra 24 jezdí po celé republice a debatují s občany o situaci v médiích a politice. A je to někdy velmi zajímavé. Tak například, nedávno v Teplicích ujistila redaktorka Fóra 24 občany, že máme vládu, která se chová normálně a dobře. O tom, že médium, za které vystupuje, s touto vládou spolupracuje, ani slovo. Za to se přítomní dozvěděli, že s Babišem to byla ostuda. A víte proč? Doslova proto, že krade. A krade za bílýho dne veřejně, veřejný peníze. A víte, jak se přítomní vyjadřují na těchto setkáních o voličích hnutí? Ano, poslechněte si. To je prostě lůza, nevzdělaná lůza, která toho Babiše volí. Oni jsou lůze, já jich mám plný zuby, prostě šmejdi, sobci, zajímá mě jenom žrádlo. Tak co myslíte? Čí propaganda vykopává hlubší příkopy mezi lidmi? Ta Babišova, jeho médií a hnutí ANO, nebo ta pětikoaliční v čele s ODS a s jejich novinářskými sluhy?